Motto naší výstavy je: člověk nesmí dovolit, aby věci neužitečné vytlačily věci užitečné. Sir Arthur Conan Doyle, narozen ve Skotsku 1859, zemřel v roce 1930. Název imaginace je skutečnost v neskutečnosti, skutečné věci v neskutečném světě a neskutečný svět ve skutečnosti. Sir Arthur Conan Doyle, jeho život se odehrával ve Skotsku. Potom odešel studovat na jezuitskou školu do Rakouska, Uherska a potom v konci 19. století začaly takzvané búrské války a on se těch búrských válek účastnil, proto tady je mapa Afriky. Obyvatelé Holandska přišli jako osadníci v 17. století. Byli to lidé, kteří patřili k reformované holandské církvi. Přišli a usadili se mezi domorodým obyvatelstvem a začali obdělávat půdu. Jmenovali se Búrové. Od té doby se také pěstovali tam búrské oříšky, proto třeba víme jenom z búrských válek jenom to, že se tam pěstovaly búrské oříšky. Ale do té šlamastiky se položil Cecil Rhodes, který anektoval vlastně celou tu jižní Afriku a vzbudil tam odpor těchto domorodců, těchto búrů. A búrové začali tedy se bránit, když Angličané napadli tuto jižní Afriku. Sir Arthur Conan Doyle začal přemýšlet o tom, jak by pomohl své vlasti, tak odjel do jižní Afriky, kde se staral v nemocnicích o nemocné a o trpící anglické vojáky. Počáteční boj vyhrávali búrové, ale později se síly obrátily a Angličané zvítězili. V roce 1895 byl pokus Cecila Rhodese anektovat Búrskou republiku Transvaal a tím vlastně vznikly ty búrské války, které vlastně trvaly až do konce 19. století, přičemž búrové se stáhli do severovýchodní části jižní Afriky a ten stát se nazýval Oranžský svobodný stát. Když se podíváme na tu mapu jižní Afriky, tak tam vidíme přidané ještě ostrovy. A teď řeknu takovou trpkou zkušenost, že vlastně první koncentrační tábory zřídili Angličané na ostrovech u jižní Afriky. Tak to je asi tak k tomu všechno.
tato mapka jenom dokresluje pobyt Doyla v Rakousku. Zátiší s vlakem. My víme, že Sherlock řešil různé případy v různých částech Anglie. Většinou jezdil do jižní Anglie, protože tam měl nejvíc případů. A víme, že jezdil rád tedy vlakem. Conan Doyle pracoval na díle velice intenzivně a napsal teda dějiny búrských válek a Jižní Afriky. A byla to vlastně obhajoba búrských válek. Mnoho Angličanů bylo přesvědčeno, že to byla anexe, tedy jako, že to bylo protiprávní jednání, ale on toto obhájil a byl za to odměněn tím, že dostal rytířský titul Sir. Toto zátiší nám právě připomíná vzadu Afrika, pak tam je helma tropická a jsou tam kola. A kola jsou symbolem toho, že Sherlock Holmes miloval drožky a hlavně měl rád kryté drožky, protože do nich se tolik nestříkalo bláto. A tady na tomto obrázku ještě je ta mapa africká, že jsou to vlastně takové vzdálené vzpomínky Conana Doyla na Afriku a tedy na Jižní Afriku a na bůry, protože ty bůrové jezdili na takových zvláštních vozech, tak proto tam máme několik druhů kol. Ta velká kola patří do toho městského prostředí, protože drožky jezdily po městech a Holmes měl rád hlavně ty dvoukolové, kterým se také říkalo whisky, a bylo tam větší intimno. Proto to miloval a byla ta drožka velice rychlá a velice mrštná. Po městech a Holmes měl rád hlavně ty dvoukolové, kterým se také říkalo whisky, a bylo tam větší intimno. Proto to miloval a byla ta drožka velice rychlá a velice mrštná. Sir Conan Doyle se také zabýval tou myšlenkou, aby byla chráněná hlava vojáka, proto se snažil vymyslet kovovou helmu pro vojáky. To se mu podařilo a začalo se to využívat velice často až už v té první světové válce a v druhé. Jsou tady dva obrázky. Jeden obrázek je fotografie domu Charlesa Dickense a současníka Charlesa Dickense, který žil také v Londýně, byl William Makepeace Thackeray. A tento napsal několik podobných děl jako Dickens. Je méně známější autor, ale traduje se, že Conan Doyle, když byl malý chlapec, tak seděl na klíně právě Thackeraymu v
ve Skotsku. Velký vypravěč, který měl vypravěčské nadání a psal velice zajímavé knihy, Charles Dickens, se narodil 7. února roku 1812 v Portsmouthu v jižní Anglii. A shodou okolností později žil v Portsmouthu také Sir Conan Doyle, který se tam živil jako lékař, a protože neměl stálou klientelu, tak lidé, kteří tam chodili k němu, byli většinou lidé, kteří spadli pod drožku nebo se zapletli pod koňské nohy, tak byli většinou léčeni právě Conanem Doylem. Arthur Conan Doyle napsal 650 příběhů s Holmesem. Abychom docenili Holmesova genia, tak potřebujeme vědět něco o světě, kde žil a pracoval. O přelidněném štiplavou mlhou zahaleném Londýně na konci viktoriánské éry a v nenapodobitelné atmosféře, kdy se odehrávala různá dobrodružství. Baker Street je a byla široká, frekventovaná dopravní tepna v londýnské čtvrti Malborn a popravdě řečeno pro dva mladé muže s omezenými prostředky byla to velice drahá adresa. Adresa Baker Street 221B je velice dobrá adresa a také velice drahé bydlení pro muže, kteří teprve začínali. Symbol bytu Sherlocka Holmese je pohled na krb a na krbová kamna, ale je tam jeden takový nonsens, že před krbem nebyl tartan, ale byla tam v originále kůže z medvěda. Bohužel se nepodařilo uchovat, protože byla zničena. Pohled na knihovnu, kde jsou vlastně staré atlasy. Jednou z důležitých věcí, které Sherlock vlastně kolem sebe šířil, byl nepořádek a někdy chaos. A právě ten nepořádek a chaos se stal takovou inspirací pro Sherlocka Holmese. Lidské pokusy, které byly velice páchnoucí, detonace strašně rušila a to všechno donutilo Sherlocka Holmese, aby vyměnil otevřený krk právě za ta krvavá kamna. Mycroft Holmes byl člověk, který založil zajímavý klub Diogenes a také se tady vyznačuje jeho osobnost tím, že šňupal, že nekouřil. Možná, že si ještě o tomto bratrovi
inteligentnějším řekneme dál. Symbol doktora Johna Watsona, klobouk, šála a lékařský kufřík. Tady už se dostáváme do domácnosti Johna Watsona. Když se oženil, tak vlastně, když k němu přišel Sherlock Holmes na návštěvu, tak ho většinou uhostil v tom, že si sedl do houpacího křesla. Tak tady vlastně je to houpací křeslo. Milá paní Hudsonová, majitelka domu 221B na Baker Street a pronajímatelka bytu nebo celého domu pro Sherlocka Holmese a Johna Watsona. Velice milá, laskavá dáma, která se starala i o stravu těchto mužů. Její zkušenosti ze skotskou kuchyní byly až překvapující. Odporná stříkačka na drogy, které si Sherlock Holmes píchal přímo do žíly. Ajta, tohle přece není vaše dýmka, co tu leží na stole. Tu tady zřejmě nechal on. No je to pěkná stará briérka s dlouhým náustkem z materiálu, kterému trafikanti říkají jantar. Rád bych věděl, kolik je vlastně v Londýně náustků z pravého jantaru. Někteří lidé si myslí, že když je v něm muška, je jantar pravý. Je to celé obchodní odvětví, které se zabývá tím, že zadělává imitované mušky do imitovaného jantaru. Musel být pořádně rozčílený, když tu nechal dýmku, které si zřejmě neobyčejně cení. Jak můžete vědět, že si ji tolik cení? Zeptal jsem se, původní cena dýmky bych odhadoval tak na 7 šilinků a 6 pencí. Jenže už byla, jak vidíte, dvakrát v opravě. Jednou opravovali dřevěný troubel a jednou jantar. Tak si všimněte, že obě opravy byly provedeny pomocí stříbrných kroužků, které musely být dražší než celá dýmka. Ten člověk si té dýmky musí nesmírně cenit, jestliže ji raději dává opravovat, než by si za stejné peníze koupil novou. No a ještě něco? Zeptal jsem se, protože Holmes otáčel dýmkou v ruce a hleděl na ní svým zvláštním, zamýšleným pohledem. Zvedl ji, poklepal na ní dlouhým štídlým ukazovákem jako profesor, který svým žákům demonstruje nějakou kost. Dýmky bývají někdy mimořádně zajímavé, řekl. Na ničem jiném se tak výrazně neprojeví osobnost majitele, leda snad ještě na hodinkách a na tkaničkách do bot. V tomto případě však příznaky nejsou ani příliš výrazné, ani příliš důležité. Majitel je podle všeho statný muž, levák, má znamenitý chrup ve svých zvicích, je doposud nedbalý, není nucen šetřit. A můj přítel sypal tyto informace z rukávu velice lhostejně, ale viděl jsem, že po mně mrkl, abych se ubezpečil, zda jeho úvaha je sledována. Myslíte, že člověk musí být zámožný, když kouří dýmku za 7 šilingů? Zeptal jsem se. No, totiž je směs značky Grosvenor, unce za 8 pencí, odpověděl Holmes. Vyklepává je trochu tabáku si do dlaně. A protože si může báječně zakouřit i za poloviční cenu, jde o člověka, který není nucen šetřit.
A jak pak se jmenuje ten ochotný mládenec? Zeptal se Sherlock Holmes. Jmenuje se Vincent Spenling. A žádný mladíček to už není. Těžko říct, kolik mu vlastně je. Schopnějšího pomocníka bych si ani přát nemohl, pane Holmesi. A jsem si moc dobře vědom, že by si mohl snadno polepšit a vydělat někde i 2krát tolik, než má u mne. Ale co bych mu nasazoval brouka do hlavy, když je docela spokojený. Ale on má také své mouchy, řekl pan Wilson. Jakživ jsem nevěděl, aby byl někdo takový blázen do fotografování. Místo, aby se hleděl něčeho přiučit, cvaká si pořád aparátem a co chvíli zalézá do sklepa jak králík do nory, aby si obrázky vyvolal. To je jeho hlavní chyba, ale celkem je to moc dobrý pracovník. Nemá žádné necnosti. Udělal jsem to, pane Holmesi. Obstaral jsem si otisk manželova klíčku a ten člověk, ten Lukas, mi opatřil duplikát. Vymkla jsem skřínku, sebrala listinu a odnesla ji do Godolphin Street. Paní Hudsonová se vyznamenala, řekl Holmes a zvedl pokličku z kuřete na kaři. Její kuchyně je sice poněkud jednotvárná, ale o tom, jak má vypadat dobrá snídaně, má správnou představu, jako nějaká skotka. Co pak máte vy, vocné? Šunku z vejci, odpověděl jsem. No ne. A proto se vy rozhodnete, pane Phelpsi, pro kuřátko na kary, pro šunku z vejci, nebo tam máte ještě něco lepšího? Děkuju pěkně, nemám vůbec chuť, řekl Phelps. Ale jděte, podívejte se alespoň, co to máte vlastně. Děkuju, pane, ale opravdu radši ne. Nuže, řekl Holmes a potměšně zamrkal. Doufám, že tedy alespoň obsloužíte vy mne. Phelps zvedl pokličku a v zápětí pronikavě vykřikl a zůstal sedět s vystřečenýma očima. Tmář měl stejně bílou jako mísa, na kterou hleděl. O původu psa rodu Baskervillů bylo jest mnoho lícní, an však v přímé posloupnosti pocházím od Huga Baskervilla a ani jsem tento příběh slyšel od svého otce, který ho rovněž slyšel od svého otce, sepsal jsem to v pevné víře, že věc se zběhla veskrze tak, jak je zde psáno. Rok po Viktoriině smrti v roce 1902 vyšla velice hezká kniha Artura Conana Doyla, která se jmenovala Pes Baskervillský. A zámek Baskerville, ohnisko všech sporů. Vnitř zámku Baskerville, kdy si odložil svoje věci Sherlock Holmes. Je tam také právě použitá lucerna, když se navrátil z Dalmorského mokřadu. Královna Viktorie pocházela z hanoverské dynastie, narozena v roce 1819 a zemřela v roce 1901. Od roku 1837 byla britskou královnou, od roku 1876 indická císařovna. Její období vlády je spojeno s největším rozmachem britského impéria. Benjamin Disraeli byl vlastně konzervativní politik, který za vlády královny Viktorie byl ministerským předsedou Británie. Zámek Vysací
lupa a pišťalka. Pišťalka je dárek od Lestrada, policisty, který pracoval s Sherlockem Holmesem, a byl to dárek na Vánoce roku 1900. A propos, vrátíme se ještě k tomu, co znamená Scotland Yard, tedy skotský dvůr. Oficiálně nese tato instituce název metropolitní policie a první velitelství sídlilo ve středověkém paláci, který původně patřil skotské královské rodině a kde byl velký dvůr. Policejní sbor se rychle začal rozrůstat z pouhých 3000 mužů při založení, a to bylo roku 1829, více než 14 000 na počátku 20. století. Ale ta přezdívka Scotland Yard už vždycky zůstala stejná. A na konci 19. století citelně klesla kriminalita v celém Londýně a veřejnost přijala Scotland Yard za svůj. Velkým požehnáním technického rozvoje je telegraf, kterým se domlouvali mezi sebou doktor Watson a Sherlock, také spolu s inspektorem Lestradem. V roce 1914 se ztratily všechny spisy kolem Sherlocka Holmese a bylo to všechno zlikvidováno kvůli tomu jeho vyprávění o svém díle, které dokončil jako agent anglického státu nebo anglické koruny, když vyšetřoval případ Burkeho. Je mi právě líto, že v těchto věcech se právě ztrácí všechny věci kolem Holmese a máme tady vlastně širokou paletu myšlení o tom, jak to mohlo být a jak ta skutečnost vlastně se přizpůsobila okolnostem. Zmatky, které způsobilo to, že se vložil do likvidace pozůstalosti inteligentnější bratr Mycroft, tak zapřičinili v tom roce 1914, než začala první světová válka, to, že tajná služba zlikvidovala všechny materiály k Sherlockovi Holmesovi. 21. srpna roku 1905 je poslední zápis o spatření Sherlocka Holmese v Mariánských lázních při otvírání golfového hřiště za účasti Edwarda VII. Britského krále.
Dostavte se prosím k dostavníku, ať se můžeme dostavníkem dostat dál.